Dobrý podvečer, dámy a pánové. Chci se zeptat organizátorů, zda si budou seminář nějak uvádět a jestli byste byli tak hodní a potvrdili mi, že mě vidíte a že mě i slyšíte. Slyším, vidím a uvádíte se sám. Dobrá, děkuji. Tak ještě jednou, dobrý večer všem. My jsme se tu sešli, abychom se věnovali tématu co je to ten 3D tisk. Koukal jsem, že je nás zde více než na mojí běžné hodině, což mě trošku zarazilo. A docela by mě zajímalo, kdo z vás už má s 3D tiskem nějaké zkušenosti a kdo jste spíš začátečníci a opravdu vás zajímá to seznámení s tím tématem, co to vůbec 3D tisk je. Tak jestli byste ti to začátečníci mohli zvednout ručičku, abych se podíval, jaká je bilance. 12 zvedá ručičku, 16 zvedá ručičku. Dobrá, 19, tak dejme tomu půl, půl na půl. Jo? 19, 23,5 půl, půl, půl na půl zhruba. Já bych vás chtěl poprosit, pokud by to vypadalo, že někomu moc utíkám, tak ať zase zvedne tu ručičku, já to budu sledovat a pokusím se zvolnit. Teď dejte ručičky dolů. A na úvod bývá dobrým zvykem se trošičku představit. Já se jmenuji Tomáš Feltl, působím na gymnáziu v Poličce kde mimo jiné máme laboratoř 3D tisku, věnuju se taky nějakým makers aktivitám na gymnáziu a mimo to působím v Centru technického vzdělávání Půda při městské knihovně Polička, kde vlastně se také věnujeme 3D tisku a vedle toho mám ještě nějaké další aktivity. To naše dnešní povídání je rozděleno do několika částí, Měli bychom se věnovat tomu, k čemu vůbec tedy ten 3D tisk je, proč o něm mluvíme. Podíváme se trochu krátce na nějaké technologické věci, podíváme se na to, kde všude můžeme 3D tisk potkat, seznámíme se s takovými dvěmi tiskovými, no, dvěma tiskovými světy. A pak přejdeme k té tematice více školní, takže vůbec na co je nám 3D tisk ve škole kde vzít modely, naťukneme trošku přípravu 3D tisku a budeme se věnovat i trošku těm našim zkušenostem z gymnázia, jinak řečeno 3D, tisková školení, řešení, pardon, která jsou přímo pro školní prostředí. Pokud z tohoto výčtu máte někdo pocity jako ten žáček v té pravé části, tak prosím vás, já pevně věřím, pevně doufám, že tyto pocity zaženeme, a jak už jsem říkal, pokud by někdo měl dojem, že se dostává do role tohohle toho žáčka, tak prosím vás rychle ruku nahoru a já se pokusím na to nějak zareagovat. 3D tisk se do jisté doby bral jako, že to je něco pro ty velké školy, průmyslové školy, že v podstatě na normální běžné škole typu Základní škola, první stupeň, druhý stupeň nebo nějaká střední škola, že tam vlastně 3D tisk nepatří. To už dávno neplatí. Skutečně 3D tisk je technologie, která si najde své uplatnění i v divočině, i na té nejmenší malotřídce zapadlé. Podívejte se na medvědy. K čemu nám tedy takový 3D tisk je? Ono je dobré začít trošičku ze široká to s tím, jakým způsobem vůbec vyrábíme nějaké předměty, nějaké trojrozměrné objekty. Ono no, buď toto je takovou tou klasickou cestou, kdy obrávíme, lisujeme, odléváme a nevím, co ještě všechno, anebo prostě použijeme aditivní technologii. 3D tisk, kde něco přidáváme a vlastně nanášíme materiál, a rovnou nám bude vznikat nějaký 3D, takzvaný vytištěný objekt, což je vidět na, té, na tom obrázku vlevo. Ono to hodně souvisí samozřejmě s průmyslem a s designerstvím, protože 3D tisk původně se etabloval no, jako první, první oblast, ve které se etabloval. Tak byla tvorba prototypů. I dneska často můžete slyšet, že 3D tisk je hlavně pro tu výrobu nějakých prototypů průmyslově, a pak je to pro takové ty nadšence a možná někde na konci i nějaké školy. Nicméně v dnešní době tohle až tak úplně neplatí, protože existují skutečně 3D tiskové výrobní technologie. To znamená, že skutečně malosériovou výrobu můžete můžete rozjet na 3D tiskových zařízeních. Samozřejmě, že ta 3D tisková zařízení vypadají poněkud jinak, než ta zařízení, která používáme běžně ve škole. A nebo třeba doma, nebo někde na půdě. Když budeme uvažovat tedy návrh nějakého nového objektu, nějakého nového předmětu, třeba tady máme konvici na kávu, No tak já vytvořím nějaký model, jak by to mohlo vypadat, jak, jak to asi bude celé fungovat. Ale to si jen myslím. Potřebuji vyrobit nějaký prototyp, kterým si tu funkčnost, to, co jsem vymyslel, tak si ověřím. No a proto potřebuji vyrobit ten prototyp. To může být z mnoha různých důvodů. S dětmi děláme takovou, takovou legraci trošku, když se s tím seznamujeme. Že zakládáme fiktivní firmu a vymýšlíme, co bychom mohli vyrábět, a já tam mám nějaké předměty, a ono většinou děti kývnou, jakože teda do toho půjdeme a necháme to vyrobit někde v nějaké lisovně. No a pak zjistíme, že to vůbec nefunguje tak, jak jsme, jak jsme zamýšleli. Jo, lodička neplave, protože má špatně těžiště a jde ke dnu a podobně. Takže na tom, na tom je dobré si uvědomit a i ukázat potom těm dětem, že ten prototyp je strašně důležitý a ušetří nám v tom výrobním cyklu obrovské množství finančních prostředků. Tady je zástupce jedné z těch sériových, skutečně řešení tiskových, je to HP JetFusion. Má to tato JetFusion technologie má velice zajímavý jaksi background základ. Pokud to někoho trošku zajímá, ty 3D tiskové technologie, tak určitě si to najděte a přištěte si o tom něco. Je to úplně geniální nápad, mi přijde teda. Ono v souvislosti s 3D tiskem se mluví někdy o třetí, někdy o čtvrté průmyslové revoluci, záleží na tom, jak to počítáme. Každopádně tato ta digitální technologie ovlivní určitě naši budoucnost dost zásadním způsobem a měli bychom na to své žáky připravovat. Když bychom skočili do takového historického přehledu, tak já jsem tady udělal červený rámeček, který označuje rok 2009. Já se ještě k tomhle datu dostanu. Je to totiž rok, ve kterém získává takzvaný reprap projekt obrovskou podporu komunity, celé komunity internetové. A je to vlastně bod, od kdy se 3D tisk začíná šířit ne pouze v tom průmyslovém slova smyslu nějakého toho prototypování, ale skutečně masivně mezi všechny zájemce, kteří mají pro 3D tisk využití. Čím se dneska tiskne? Tiskne se z řady různých materiálů, není to zdaleka jenom plast. Může to být keramika, může to být kovový materiál, může to být písek, samozřejmě ten plast zmiňovaný, nebo třeba vosk. A jistě dneska už i další materiály. Nicméně teda pro nás ve škole ta část, která nás zajímá, která má pro nás smysl, tak je především ten plast, Pomíníme teďka různé průmyslové školy, které nás v tuto chvíli úplně nezajímají. Ono těch technologií je ve skutečnosti mraky. Tohle je jen taková jako demonstrace, jak se to dá rozkreslit do nějaké infografiky, aniž bychom tam hledali nějaké konkrétní názvy. Prostě je toho spousta. My bychom se podívali na dvě takové technologie. Jedna se označí jako FDM, někdy FFF, protože ten název, ta zkratka FDM je vlastně patentově chráněná. Proto se pod vlastně se stejnou technologií setkáte i pod tou zkratkou FFF. A je to technologie, která je nejrozšířenější a v podstatě je nejlevnější pro nás. Takže i na té škole se nabízí přímo využití téhleté technologie. No a pak je to stereolitografie, kde se polymeruje pomocí světla. Ty ostatní pro účely tohoto našeho podvečerního povídání pomineme. Tak, co to je FDM technologie? technologie vlastně nanášení rozstaveného materiálu do jednotlivých vrstev. Představte si, že mám tady nějakou trysku, ta je označená tím číslem 1 a tahle ta tryska se pohybuje ve třech směrech a současně tou tryskou protéká rozstavený plast. Takže jak je vidět pod tím bodem 2, vlastně nanášíme ten rozstavený plast v několika vrstvách, postupně dál a dál. A tak vzniká ten náš budoucí 3D objekt. Pokud je to těžko představitelné, tak se můžeme podívat tady na medvěda, nebo co to má být, asi to bude medvěd. Tady na tomto modelu je vidět, na tomto výtisku je vidět, že při této technologii naší FDM FFF se setkáme s jedním zásadním problémem. Mám tu pro vás dvě otázky. Kdo ve večerničku říká a máme tu problém, pánové? To je první otázka. A za, druhá otázka, kde ten problém tady je? Ještě bych mohl přidat třetí otázku. Kdo touhletou legendární větou je známý? Tou větou, pardon. A máme tu problém, pánové? Když tak napište do četu... Tak, tady kolega Šiktan spíše levá přední noha potřebuje support. Ano, něco tam je, něco tam je ve vzduchu, že? Úplně ve vzduchu a to asi, když jsem teďka vysvětlil. A, ah, krysáci, už tu máme odpovědi spoustu. Už jste se rozjeli. Tak. Takže hlášku si nevybavují a problém budou převisy, jo. Ano, krysáci, že jo. Známý to večerníček od pana Podolského. A, a takže to je první odpověď, že jo, ten, ten, ten podkan laboratorní podkan z Prahy, ten tam vždycky pronášel tu větu. Údajně, a když jsem se s panem Podolským o tomto bavil, tak údajně ta věta je patří nebo náleží našemu prezidentovi Václavu Havlovi zda je to skutečně pravda, nebo je to nějaká legenda, to nejsem schopen posoudit. Tak, ten problém tu jsou převislé části. Takže když se podíváme na to, co je ve vzduchu, tak ono, když to budeme tisknout, tak to, co je tady bílé, já jsem schválně vybral tiskárnu, která je schopná, nebo fotografii, kde je vidět, že to tiskla tiskárna, která je schopná tisknout se dvěma různými materiály. Tohle je takové lešení, to bílé. A to podpírá ty části modelu, které by byly ve vzduchu. To lešení se buď to dá rozpustit, když je z rozpustného materiálu, nebo kdyby bylo ze stejného materiálu, tak se musí holt mechanicky odlámat a až poté získám ten objekt, který vidím tady vpravo. Často je to ještě spojeno s nějakým dočištěním, začištěním, tak, abych se zbavil nějakých nepěkných, vizuálně nepěkných třeba částí. To, je, to platí obzvlášť, když tisknu ty podpěry ze, ze stejného materiálu a nemohu je rozpustit. Další technologie je takzvaná stereolitografie SLA. Tady se na to dají jinak. Používají se takové polymerní koktejly a tenhle ten koktejl, když se do něj do určitého místa posvítí světlem, může to být laser nebo to může být nějaké obyčejné normální světlo, tak v tom místě ten, ten koktejl spolymeruje a vznikne tam pevný materiál. Takže pokud já budu postupně projíždět nějakým laserovým paprskem nebo nějakým světelným paprskem. Budu osvěcovat třeba na jednou celou tu plochu a tahle podložka pojede dolů, tak mi tady poroste v nějaké takové levaně, kde bude ten, ten koktejl, tak mi tam poroste také trojrozměrný předmět. Ono se to většinou dělá dneska v takovém tom, v té levné variantě, trošičku jinak a to z toho důvodu, že ono tady musíte mít velké množství toho polymerního koktejlu. Takže chytří lidé přišli s tím, že ono by to šlo otočit. Ta část, která je tadyhle vlevo nahoře, to je právě ta klasická, kde potřebuji hodně toho koktejlu. A tadyhle v pravo dole je část, kde já mám jenom malý bazének a ten předmět výjíždí z toho bazénku nahoru. Takže zase po těch jednotlivých vrstvičkách já tam tentokrát polymeruji ten materiál, který ubývá samozřejmě v tom bazénku a na té podložce mi vzniká ten daný objekt. Může to pak vypadat v praxi třeba takto, kde vidíme právě ten objekt, že už je úplně vyjetý nahoru z toho bazénku. Ty objekty potom vypadají velice hezky, protože světlo Vlnová délka, to souvisí s tím, jak je to jemné, jak je to detailní. Takže tady je třeba taková sada šachových figurek tištěná pomocí SLA technologie. SLA se dá i postavit, takže jsou různé open hardware projekty, podobně jako je to u těch FDM, FFF, 3D tiskových technologií. Takže když máte chuť, můžete i něco takového postavit a využívat. Čemu všemu se v dnešní době 3D tisk využívá. My jsme zatím naťuknuli takovou tu doménu prototypování a nějaké malosériové výroby. Ale v jakých odvětvích, v jakých oborech. Tak samozřejmě jsou tu různé technické obory, jsou tu, ať, ať už se to týká strojírenství, nebo třeba architektury a dalších dalších. To je taková ta klasika, kterou hodně lidí s tím 3D tiskem má spojenou. Ale je to třeba i medicína. Dá se vytisknout lecos, nemusí to být jenom různé protézy, na míru, na míru udělané protézy, Může to být kde co, dělají se různé experimenty s tiskem, s využitím tkáňových kultur, když třeba potřebujete něco zregenerovat, vytisknete nějakou matrici, která se, na kterou se vlastně nanáší buňky a podobně. Takže to je, to je velká, velká věc, která určitě má před sebou hodně perspektivní roky. No a už několik let se 3D tisk stále více uplatňuje také ve stavebnictví. Ono vždycky proběhne tiskem několik takových výkřiků, že se někde něco postavilo s využitím 3D tiskárny. Tady u nás to teďka bylo v mnoha různých internetových i neinternetových dennících v souvislosti s 3D tištěným domem, který vlastně stál, byl zakotvený u náplavky v Praze a bylo možné se tam podívat. Nebo projekt tisku, projekt tisku, a čtu tady, no, to nevím, co tam, co je tím, že dělal jsem na tom osobně. Mám tu zprávu nějakou, tak tomu, tomu nerozumím teďka, jestli na to mám nějak reagovat nebo ne. Když tak... Když tak... Uh, Mi to dovysvětlete do toho četu. Uh kde jsem skončil, jo, 3D tištěné domy, třeba nějaká osada nějakých domků pro méně majetné v Mexiku a různě tak jakoby po světě se objevují různé projekty a ukazuje se, že 3D tisk má ve stavebnictví řadu výhod. Není to jenom otázka jaksi tisku, tisku rychlosti, rychlosti té stavby třeba, ale Třeba také izolačních vlastností a spousta dalších, dalších věcí, které kolem toho jsou a souvisí s tím. No a abychom to na závěr trošku odlehčili, i když ono to sem patří, tak další takovou doménou, která se stále více rozvíjí, je 3D tisk v oblasti různých cukrovinek, jídla. Teďka zrovna nedávno byl úspěšný projekt na Kickstarteru, který vlastně dělá takový pastový extruder pro různé materiály, který se dá namontovat na, na, montovat na 3D tiskárnu, která je běžně dostupná, je to právě ta FDM, FFF, nějaká 3D tiskárna, ať už je to nějaký průša, nějaký anet a, a další a další. Tak, s čím já osobně tedy mám zkušenost, než se přehoupneme do té oblasti 3D tisku ve škole, tak samozřejmě já nemám zkušenost se všemi těmi technologiemi. Hlavní mojí doménou jsou právě ty FDM, FFF, 3D tiskárny. A dovolil bych si vám pustit takové krátké video desetiminutové, kde se o 3D tisku také leco dozvíte i o těch materiálech tiskových. A je to video, které je svým způsobem prezentační pro to naše centrum Centrum technického vzdělávání při městské knihovně v Poličce. Tak jenom prosím vás mi řekněte, jestli slyšíte zvuk. Napište mi někdo, protože zvuk jsme řešili, že... Ne, aha. Tak to bude trošku problém. Tak v tom případě já se vracím sem. Děkuji, děkuji. Já se vracím sem a necháme si to video na závěr a můžeme se k němu potom vrátit. Já teď bych pokračoval v té prezentaci dalším krokem. Tak tadyhle jsou takové dva světy toho FDM FFF 3D tisku. Já bych tady udělal, nebo dovolím si tady udělat takovouhle pomyslnou čáru. A ta čára odděluje to, co je čistě komerční, někdy se říká, že to jsou ty profesionální tiskárny, a to, co, je, co jsou takové ty stavebnicové tiskárny. To, co si můžete koupit, postavit a nějakým způsobem používat. A to souvisí právě s tím, s tou zkratkou Reprap a s tím komunitním projektem, který jsem už zmiňoval, který vlastně dostal takový ten odpich největší v tom roce 2009. A tady ty tiskárny mají samozřejmě určité výhody, ale taky nevýhody a stejně tak je to s těmi tiskárnami tady v, tom, v té levé části. Děkuji, mám sdíleno se zvukem. To je tady můj problém. Jo, s tím to jsme, to jsme řešili a teď, teď bych to nechal být. Ale děkuji, děkuji za komentář. Tak ta, to, co můžu postavit, to někdy najdeme jako open source nebo takzvaný open hardware pro naše účely. Teď můžeme tyhle dva termíny klidně spojit do jednoho. Je to prostě něco otevřeného a ono to sebou nese i to, že není to jenom otevřené, jako že po mně nikdo nebude vymáhat žádné poplatky za to, že si to, že si to chci třeba postavit, ale jsou k tomu dostupné právě i, ty, i ta stránka té dokumentace. Takže není problém, získat dokumentaci, vyrobit si podle té dokumentace třeba právě tu 3D tiskárnu. První takováhle snaha vzešla už v roce 2005 z University of Bath a vzniklo něco, co je vidět tady na té, na té fotografii vpravo. A ta fotografie ukazuje vlastně takovou první RepRap tiskárnu. Proč RepRap? Proč ten replicating, nebo někdy se říká self-replicating rapid prototyper? No protože vy když máte tu tiskárnu, tak můžete jednoduše vyrobit její klon. Ta tiskárna je totiž sestavena z dílů, které jsou běžně dostupné většinou po celém světě. Nějaké tyče, závitové tyče, hlazené tyče. Nějaké standardní motory, nějaká jednoduchá elektronika. Zpočátku to bylo hodně stavěné na arduinu. A můžete tudíž vzít pár dílů, které nakoupíte. No a s využitím tiskárny, kterou už někdo má, vytisknete potřebné díly a dáte to dohromady a postavíte znovu tu tiskárnu. A nebo třeba nějakou jinou podobnou. Podobně jako robot tady staví sebe sama, tak, tak vy můžete s, s využitím 3D tiskárny postavit další 3D tiskárnu. Tady je ze zmiňované univerzity jedna z fotografií, která zachycuje onoho rodiče a následně tu ceřinou tiskárnu. Tak, jak je to s tím naším 3D tiskem ve škole? My už teď máme jakous takovou představu, co to vlastně ten 3D tisk je. Mám nějaké zařízení, to nanáší vrstvy materiálu, takže vzniká nějaký 3D objekt, který ve výsledku je zase teda vrstevnatý. A ten 3D objekt bude mít nějaké vlastnosti, bude sloužit k nějakému konkrétnímu účelu. A teďka jak s tím, jak, jak, to uchopit ve škole, ve školním prostředí. Tak já jsem tady připravil takovou aktivitku, takže bych vám do četu teďka dal link, že byste se, kdo bude chtít, připojili na tenhle ten sdílený dokument. Ten sdílený dokument vypadá nějak takhle. A Koukám, že už, už, už se tam objevujete. A jsou tam takové lístečky, takže vemte si svůj lísteček, vytáhněte ho do té plochy a zkuste tam napsat něco, co vás napadá, na co by se dál ve škole použít 3D tisk. Tak, komu běží hlavou spousta různých nápadů, klidně tam tahejte další lístečky nebo si je skopírujte. Je ten dokument úplně otevřený, takže jenom doufám, že nebudete mazat lístečky někomu dalšímu. Já jsem říkal, že u, u Google musí být opravdu nějací šprýmaři, programátoři, protože jak těm anonymním uživatelům přiřazují ta, ta jména, od zvířat. Tak vidíme, že tady je drák, rejsek, pásovec a podobně. Mm, díky moc. Kapustňák tady už navrhuje mučící nástroje. Tak, já bych se, já bych se pokusil trošku to rozstřídit. Tak máme tu věstonickou venuši, když půjdu z levého horního rohu, pak tu máme nějaké učební pomůcky do Tak to jsme vlastně v oblasti v doméně nějakých, nějakých pomůcek, ať už navržených někým na uči, učitele, žáků, různě využívaných. Pak tu jsou reklamní předměty, tak to předpokládám, že asi bylo jako reklamní předměty školy, tak to dám takhle bokem. Tady máme tabulku, to je zase nějaká, nějaká pomůcka. Pak tu máme odměny, medaile, tak to bych dal takhle sem, názorné pomůcky, tak názorné pomůcky dáme na druhou stranu, různé žetony, a třeba maturitní otázky, aby měly hezká, hezká čísilka, hezké žetony, odměny, to jsme tady zase u nějakých těch medailů, odměn, pomůcky, do hodin, to se tady hodně opakuje, pomůcky do výuky, logo školy, to je zase nějaká propagace, přívěšky součásti hraček, drobné dárky, menovky, zase biologie, zase. Takže když bych to nějak tak reklamní předměty měl zhrnout, co, co se nám tady objevilo, tak v podstatě se to rozpadlo do dvou takových kategorií. Jsou to nějaké pomůcky, které přímo jsou směřovány do výuky, pak je to nějaká propagace školy, případně třetí doména nějaké odměny. Pak jsou tady nějaké součástky hraček, tak to by mohla být nějaká oprava něčeho, nahrazení nějakého zničeného dílu. Dostáváme si i do hudební výchovy, hudební nástroje, roboti, loutky, chemické pomůcky, orgány. Tak tam ještě úplně nejsme, ale tak nějaké ty buňky, vrstvy buněk, ano, uvidíme. Ve škole asi nebudeme tisknout orgány. Tak, já vám moc děkuju za to, že jste se aktivně takhle zapojili. A já bych se pokusil na to navázat. Ono, v řadě případů, my když řekneme jakoby vzdělávací pomůcka, kterou jste tady navrhovali mnohokrát, tak máme představu, že je to něco, co použiju ve výuce biologie, chemie, zeměpisu, češtiny, ale ono je tady obrovský přesah. Tohle je třeba molekula serotoninu, ale současně je to šperk. Takže je tady propojení s výtvarnou výchovou, je tady propojení právě s tou chemií, jsou tady technologie jako takový 3D tisk, je tady třeba nějaké vyhledávání v databázích nalezení té struktury nebo vytvoření 3D modelu. Je to strašně komplexní a právě v duchu takových těch projektů, takového to projektového vyučování, v duchu třeba toho Steamu, čím dál více populárního, ten 3D tisk prostě tam krásně zapadne a nádherně se tam dá využívat. Ono, když se hovoří o těch o kompetencích pro 21. století, tak když bychom si je prošli, a věřím, že vy je moc dobře znáte, tak zjistíte, že vlastně s 3D tiskem v podstatě souvisí úplně všechny ty kompetence. Počínaje kritickým myšlením přes spolupráci, přes nějaká, nějaké, nějakou adaptabilitu, svižnost, iniciativu, podnikavost efektivní mluvená psaná komunikace, komunikace v týmu, schopnost nalézat, analyzovat informace, to, když budu řešit nějaký projekt 3D tiskem, tak určitě budu nejdřív koukat, jestli už to někdo neudělal a jaká jsou ta řešení, jak bych je třeba vylepšil. Zvídavost a představivost, všechno, všechno tohleto vlastně v tom, když 3D tisk nějakým rozumným způsobem, nechci říkat správným, ale rozumným způsobem uchopím ve výuce, tak se dostám k tomu, že vlastně všechny, všechno to, po čem se tady volá, tak tam v tom můžu nalézt. K tomu, co jsme tam psali na ty lístečky, tak já jsem se tady pokusil výjmenovat několik věcí, abychom tady měli nějaký přehled zdaleka neucelený, ale můžete se od něj potom odrazit třeba při plánování toho, jak byste 3D tisk chtěli využívat. Určitě 3D tisk je výraznou motivací žáků, protože to je něco nového. Pořád ještě zatím je to něco nového a dokáže to velice, velice dobře zaujmout. A nejenom ty technicky, technicky zaměřené žáky a studenty, ale právě i ty třeba výtvarně zaměřené jedince, protože i to, i to se tam vlastně všechno dá promítnout. 3D tištěné výukové pomůcky jednoznačně super, skvělá věc. Vám tady pár, pár jich za chvíli ukážu. Možnost nenásilného propojení informatiky, výtvarné výchovy, hudební výchovy, to jsou právě ty přesahy do těch všech různých oborů, Můžu vytvářet nějaké sochařské dílo nebo dělat reprodukci nějakého díla, architektonické slohy a styly. Můžu navrhovat a tisknout hudební nástroje, zjišťovat, proč funguje, proč nefunguje. Jsou moc hezké projekty třeba s píšťalkami, kdy tisknete parametrické různé píšťalky, oni vydávají různě, různě vysoký tón, pak můžete hrát třeba akordy a podobně. Různé žákovské modely v rámci výuky, to sem také určitě patří, protože to není jenom otázka, jak si toho, že bych někde něco stáhnul, našel nebo použil nějaký hotový, připravený projekt, ale ten žák přímo může a měl by něco, něco takového tvořit. A pak jsou tu různé takové ty jako vědecké projekty, Amavet, Neuron a, a další a další, takže taková ta tisková podpora těch žákovských projektů, tady k tomu je 3D tisk také výborný. Už jenom různé ty, všechny možné různé ty krabičky a pohyblivé součástky nějakých konstrukcí, kterou si právě žáci mohou navrhnout a zrealizovat přesně podle sebe. To je výborná věc. No pak jsou tu různé ty robotické záležitosti, stavebnice, sady, potřebuju nějaký speciální díl k LEGO, k, legu k LEGO robotu, ať už jde o nějaký Mindstorms nebo Vídu nebo Spike nebo cokoliv dalšího nebo něco od VEXe, tak mohu navrhnout prakticky cokoliv. To tam taky zaznělo v, té, v tom našem přehledu, co jsme tam společně tvořili. Náhrada různých zničených dílů. Často ulomíte nějaký držák. U nás třeba se to stalo u takové té paskofyzikální vozíčkové dráhy, a teď najednou vám chybí docela zásadní věc. Tam tu bránu potřebujete, tu fotozávoru nějak upnout, a teď to tam stavíte. A... No, takže pomocí 3D tisku bez problému vyrobíte. Máte během pár hodin nový díl a můžete pokračovat dál. Když byste se pustili do stavby reprav 3D tiskárny, tak samozřejmě s tím souvisí i hlubší pochopení vůbec fungování toho zařízení, té 3D tiskárny. V řada žáků, které, tí, kteří právě jdou tím techničtějším směrem, tak se tohle toho velice chytají a chtějí tu tiskárnu vylepšovat různě a přestavovat a, a navrhovat k tomu třeba nějaký jiný extruder, třeba zrovna na nějaké ty potravinové záležitosti a, a tak. Takže i, i tohle to má svůj smysl a je to přínosem, pokud se něco takového na škole děje. Pak tu máme ty různé medaile, odměny, no, můžete soutěžit o lecos. Ku podivu to baví i ty, i ty větší žáky a studenty, když dostávají něco specifického, což je třeba vázáno na ten, na ten předmět. Může to být zrovna ta, ta chemie nebo biologie, ale cokoliv dalšího. Propagace školy to tam také zaznělo. A ještě jedna věc, která se ukázala, Kterou jsem ani moc nečekal, vlastně zakázkový tisk pro veřejnost. Já říkám takový příklad, kdy přišla maminka, nebo takhle nepřišla maminka, přišlo dítě s rozbitým kolečkem z mixéru, jestli by to nešlo spravit. Takže je to zase ukázka toho, jak ten 3D tisk skutečně může v úvozovkách zachránit i věc, která by jinak byla k vyhození, a je moc hezké, že ty děti když se s tím setkají na té škole, tak to vlastně šíří dál na ty své rodiče a prarodiče a oni najednou to přijmou a řeknou si, no tak když tam máte ty 3D tiskárny, tak nedalo by se tohle to nějak opravit, nedalo by, se to, nedalo by se to zachránit a ono v řadě případů právě dalo. Tak těm levným výukovým pomůckám najdeme na internetu nepřeberné množství různých zdrojů. V tom našem časopisu e jsme kdysi vydali někdy v roku 2015 takové 3D čískové dvojčíslo, takže když budete mít chuť, tak se na něj podívejte a najdete tam i takové jakoby trošku Popisné části, jak dlouho to trvá, jak je to nákladné, jak je to náročné a podobně. Tak, a já jsem teď připravil pár takových ukázek, abychom neteoretizovali jenom nad obrázky. Takže bychom se podívali tady na pár věcí. Odkazům se určitě dostanem. Já jsem to tady takhle navršil, takže to teďka zase odvrším a ukážu to postupně. Tak něco zdánlivě pro ty menší balonkové autíčko. Ale ono se to dá použít i s většími, když mají třeba vysvětlovat a zkoumat, co je to rychlost, co je to zrychlení, co je to tření. Jo, je to jednoduché autíčko, nafouknete balónek, vzadu je tryska, kterou když pustíte, no, tak ten proud vzduchu autíčko rozjede a dají se dělat i hezké závody, dá se to i pojmout tak, že můžete modelovat různá autička a, a pak závodit mezi sebou. Máme tu dotaz, bezplatný program na tvorbu na modelování. Já bych o tomhle měl mít podobné povídání, jako máme teďka. Teď přesně si nepamatuju datum, ale mělo by to právě být o 3D modelování. Takže koho zajímá 3D modelování právě v takovém tom, v té jednoduché variantě, která se dá začít kdykoliv, kdekoliv a nic k tomu nepotřebuju, jenom internetový prohlížeč, tak to, to bude následovat. Jinak správně už tady někdo píše Tinkercad, takže tinkercat.com když si zadáte do prohlížeče zaregistrujete se nebo se přihlásíte přes Google účet tak není problém začít, začít modelovat a pokud máte obavu z toho začít sami tak klidně můžete počkat na toho 9. prosince, děkuji už, už mi to tady kolega napsal kdy to bude tak já se vrátím k těm modelům takže měli jsme tu autíčko pak tu máme ryze praktickou věc držák na telefon do fotostativu, takže když se něco dokumentuje, dneska děti, já zase budu mluvit o té chemické laboratoři, v laboratoři něco chci zdokumentovat, je to dlouhodobější, no tak si ten mobil potřebuju nějak upnout, postavit, takže tohle je jaký 3D tištěný stojánek z jedného M5, M5 šroubku matičky a je to ještě vylepeno takhle korkovou folí, aby to bylo měkčí. Takže něco, co můžete mít zase třeba připraveno pro žáky v mnoha, v mnoha kusech, každý si vezme svůj, dají se k tomu udělat i různé stativky a můžete začít tvořit. Pak tu mám model motoru. No, to je jeden taky z oblíbených motorů. Jak to teda, že ten píst, když se tam, když se tam pohybuje nahoru dolů, v tom, ten, jak, jak, vypadá válec, že jo, píst, Té hlavě motoru, jak to, že najednou teda mi to s něčím točí. Je taky takový hezký didaktický model. Pak jsem vybral takhle sadu svázaných ostři obratlů, ve prvních pět krčních obratlů. Opět hezky se na tom dá ukázat atlas, axis, Je hezky ten čep, kanál, promíchu, Dokonce je tohleto z dat, která jsou skutečně jako získaná z NMR, takže jsou tam i nějaké defekty na těch obratlích, protože to je z nějakého reálného pacienta, takže i tohleto se zase s těmi většími dá třeba probrat a upozornit na to. No a tady máme imunoglobulín. Teď se hovoří hodně o imunitě, že? Takže Tohle je právě to IgG. Několik proteinových řetězců, bílkovina, která souvisí právě s naší imunitní odpovědí. No a ještě tady jsem si dovolil jeden stříme. Jeden model cyklohexánu, zástupce uhlovodíku, a úplně nakonec tady mám robotka, takže 3D tištěná robotická stavebnice, nějaké Arduino, nějaký Bluetooth modul, IR čidlo pro sledování čáry a můžete powerbanka, co by napájecí zdroj a můžete si s žáky vytvořit takového jednoduchého robotka za pár korun a můžete s ním řešit spoustu různých úkolů, včetně soutěžních a vystačí to na dlouho. Tak. Pojďme zpět do prezentace. Když jsme viděli nějaké ukázky, tak se nabízí otázka, kde teda ale vzít ty modely. Tady je spoustu možností. Vyrojela se celá řada různých portálů, které sdílí modely, a nebo jsou přímo jakoby edu. Jsou to portály zaměřené na vzdělávání. Asi takový ten nejznámější, jeden z nejstarších portálů vůbec pro obecné sdílení 3D modelů s tím výstupem 3D tisku plánovaným je Thingiverse. Takže když se podíváte na Thingiverse.com tam udělal překlep. Tak zjistíte, že můžete Můžete se dostat do rozhraní, kde máte náhledy spousta různých modelů. A kde je také ta sekce Education. Když bychom skočili tady do prohlížeče a podívali se, jak to vypadá potom v reálu. Tak to vypadá nějak takhle. A právě tady je sekce Education. Takže já si můžu přeskočit. Do edusekce a můžu si i vybrat třeba nějakou oblast nebo nějakou věkovou kategorii a podívat se, co tady je. Samozřejmě, že ne všechno, ne všechno je na nějaké vysoké úrovni kvality, ale často tam člověk najde spoustu různých zajímavých nápadů a inspirace. Takže vřele doporučuji zkusit, pohledat a. Třeba najdete něco zajímavého, co by se vám zrovna do vaší výuky hodilo. Další trend, který se začíná objevovat, je, že různé firmy vytváří specializované edu portály pro učitele s lekcemi kolem 3D tisku. Někdy je tam něco zdarma, někdy je to částečně zdarma, bývá to různě, různě obsáhlé, rozsáhlé, takže pokud byste chtěli třeba mrknout na brněnský Vysoft a jejich B3D akademii, tak zkuste si najít B3D akademii, teďka nemám ten odkaz přímo, ale není problém ho najít. Takže vám odkaz dávám do chatu. No, můžete se podívat, co tam je. Něco, je. něco, je. zdarma, něco je jako premium obsah. Ta lekce je tam vždycky docela hezky rozplánována a je to spíš teda pro menší děti. Většina těch lekcí. Takže byste to uplatnili třeba i na prvním stupni základní školy. No a druhá cesta je, že model nebudu stahovat, ale vytvořím si ho. Právě třeba v tom programu Tinkercad, který v prohlížeči internetovém vypadá nějak takhle. Tady je zrovna nějaká destička, vylamovací 3D tištěný panáček, který se dá postavit. To rozhraní je poměrně intuitivní, jednoduché, samozřejmě má svá omezení pokud na ta omezení začnete narážet, zvlášť s některými jako hodně aktivními žáky, tak potom se nabízí přejít k něčemu jinému. Když se podíváte na tohleto okno, tak už je to nějaký v podstatě CAD software, takže konstrukční software, ve kterém můžete modelovat na trošku vyšší úrovni. Oni jsou i online, takovéhle softwary v dnešní době, třeba OnShape kdybyste hledali, ale mně se osvědčilo právě tady tenhle ten software. On se jmenuje Design Spark Mechanical a jeho takovou specialitou, jednak ho děti velice dobře zvládají, zvládají i pokročilé věci potom vymodelovat, ale on nemá žádné omezení z hlediska komerčního použití. On je to ve skutečnosti takový ořezaný velký CAD, velké CADovské řešení, které se jmenuje Space Claim. A tenhle ten software umožňuje, když jsou potom šikovní žáci a chtěli by třeba něco speněžit, tak nemají žádné omezení. No, oni můžou ten software využívat zcela normálně komerčně což u takových těch free zadarmo edu verzí od Autodesku a Solidworksu, tam vždycky máte ten vykřičník, nesmíte to použít k žádnému komerčnímu účelu. Tady to neplatí. Pokud jste spíš zaměření, řekl bych, takovým tím uměleckým směrem, tak by se vám mohl líbit třeba programek Sculptris Alpha, Uh, verze Alpha 6 Sculptris, ale ona existuje i jeho webová varianta od, jiného, te, od jiných tedy autorů. Tohle je potom zase taková jakoby ořezaná, hodně ořezaná verze z Braše, ten Sculptri, Sculptris. Ale on je Sculpt 3D no, Vám dám zase odkaz, abyste to nemuseli hledat když to už trošičku si teďka fušuju do té, další, do té do, toho dalšího webináříku. Další možnost je vyrobit pomocí 3D skenru model z reálného objektu. Takže to je také cesta. No a nebo k tomu můžeme přistoupit úplně jinak a nebudeme potřebovat 3D tiskárnu, ale využijeme takzvané 3D pero, což je skutečně takové pero, kterým leze ten filament tady, ten tiskový materiál a protéká přes trysku, tam se rozstaví a vy ho můžete nanášet a takhle vytvořit nějaký objekt. Abyste viděli, že to skutečně může být jako objekt, na vysoké úrovni, tak vám ukážu jednu práci jedné žákyně. Tohle je prosím drak, vyrobený pomocí 3D pera. Krásný drak. Lepší žákyně vyrobila nakonec lepšího, tak ten, tohle jsem dostal takže si ho považuji a mám ho tady postaveného na monitoru, protože tohle bych 3D perem nikdy nevyrobil. Další částí toho našeho povídání, takového toho základního seznamovacího povídání, je příprava 3D tisku. My máme model, ale teďka, teda jak, jak složitá je cesta k tomu výtisku. Ono na první pohled, když se podíváme na nějaké tohle schéma, to je zase z toho našeho časopisu, tak mám model, to je tam ten bod číslo 1 vlevo nahoře, pak je tady bod číslo 2, který je vpravo uprostřed. Nějaká příprava tiskových dát. A pak je tady až ten vlastní 3D tisk. Ono to vypadá složitě, ale v dnešní době zase ta příprava tiskových dát je v podstatě soustředěna do jednoho softwaru, kterému se říká Slicer, plátkováč. A tenhle ten program umí většinou i spoustu těch věcí, které třeba dřív se rozdělovaly do několika softwarů, oprava nějakých chyb a nějaké optimalizace. Takže v podstatě je to strašně přímočará cesta jednoduchá. Vy vezmete ten model, dáte ho do nějakého softwaru, ve kterém máte vybranou svoji tiskárnu, v tom softwaru, softwaru, kliknete, že chcete teda připravit ta tisková data, ono to chvilku počítá, počítá, pak vám to ukáže výsledek a vyjdete k tiskárně a vytisknete to. Jak to dopadne u tiskárny? No, ideálně to je hezký předmět, který nemá žádné takové ty, takové to vlášení, takové ty jehličky, Roztřepené o to, to vlevo. No. Někdy je to trošku horší, ale pořád ještě použitelné. No a určitě každému 3D tiskaři se stalo, že se mu něco ulouplo při 3D tisku, a pak je tam takovýhle chumel toho materiálu a je to na vyhození. Tak, co je pro nasazení 3D tisku ve výuce důležité? To už jsou nějaké zkušenosti z toho našeho provozu. Berte to tak, že to je skutečně, jak si, jak si má svým způsobem omezená zkušenost. Já jsem taky ten kůň, co má ty klapky na očích a vidí tu svoji cestu, takže u vás to třeba je úplně jiné, anebo u vás to může být úplně jiné. Tak když budeme zvažovat nasazení 3D tisku ve výuce, tak jsou tady dvě takové velké oblasti. První oblast je otázka technického řešení. A pak je to otázka těch lidských zdrojů. A vždycky je potřeba promýšlet, o b Pokud tu máme nějaké ředitele, tak vás prosím na tohleto myslete, protože když oddělíte jednu část od druhé, tak to většinou ve výsledku nefunguje. To technické řešení by skutečně mělo být co nejjednodušší, aby i Netechničtí jedinci mohli to řešení využívat. V každém případě by to mělo být řešení, které bude volně přístupné žákům. Nejenom učitelům někde zamknuté v kabinetě, ale aby ten žák se k tomu mohl dostat. Což zase naráží třeba na legislativu a na řadu různých předpisů. To řešení by mělo být bezpečné a odolné, a to včetně takových těch různých vtípků které ze strany žáků jsou celkem jako přirozené a normální, ale někdy nám dost strpčují život. Bylo by také fajn, kdyby bylo možné nějakým způsobem monitorovat to využití a mít přehled o nákladech. To znamená, kolik nás to vůbec stálo, kolik materiálu jsme protiskli a další věci. No a bez údržbovost, to je hodně zásadní, protože pokud bude pořád jezdit nějaký servis a nebo pořád bude někdo z pedagogů se zabývat tím, že něco nefunguje a bude se snažit to zpravovat, tak to nasazení potom v té výuce to bude výrazně brzdit. Co je potřeba si uvědomit na straně těch lidských zdrojů, no určitě bude potřeba nějaký správce. Bez správce to prostě nejde. Dobré je počítat s nějakými nadšenými žáky, studenty, kteří se do toho zatáhnou. Oni pak to berou za své a poměrně dobře to funguje. No a pak je potřeba mít poučené a nadšené pedagogy, kteří budou nějakým způsobem to řešení využívat ve své výuce. To sebou nese vzdělání, nějaké příklady dobré praxe, vůbec ovládnutí toho zařízení a toho řetězce celého, jak jsem ho teďka nastínil, od toho modelu až k tomu výtisku. Ale samozřejmě, že tím to nekončí. Ono je potřeba nějak spolupracovat na tom, aby jsme 3D tisk dostali do školního vzdělávacího plánu. No a pak už je otázka, teda, jak, jak se bude motivovat, aby to ti daní pedagogové vzali za své. My máme na škole zkušenost jak s tím reprap řešením, to znamená to, co se to, to, co jsme si sami postavili. Tady se mi líbí to, že to je otevřené řešení. Já můžu v podstatě cokoliv s tím dělat. Mám vyhřívanou podložku, můžu tisknout prakticky z jakýchkoliv materiálů, od libovolného výrobce, můžu používat jakýkoliv software, který bude připravovat ta tisková data. Problém trošku je, že u těchto zařízení těžko získáme certifikaci, že je možné ho používat takzvaně 24/7, takže celý den, 7 dní v týdnu, a nechávat ho bez dozoru, což je poměrně zásadní věc. Já večer jdu domů a ty tisky probíhají mnoho hodin, to znamená, že nejlepší je vždycky pustit to přes noc. Co se mi nelíbí, že tyhle ty reprapové tiskárny většinou nemají uzavřenou komoru, takže jsem omezen nějakým způsobem třeba proudění vzduchu kolem, otevřu dveře a profoukne mi tam vzduch, ochladí se to, už může dojít třeba k nějakému problému, což zase je jakoby v rozporu s tím, aby to bylo co nejlépe přístupné všem žákům, aby to bylo třeba někde na chodbě. Hlídání tiskových nákladů taky není úplně ideální, jo? nějaké zapisování a vážení, Centrální přehled výtisku vlastně neexistuje. Jo? Měli jsme takovou snahu, tak to nafoťte a budeme mít na Google disku nebo někde ve fotkách nějakou databázi toho, co se, všechno, co se všechno vytisklo. To nefungovalo. Připojení do počítačové sítě a monitoring se dá u Reprapu řešit, ale je to takové kostrbaté. Já třeba používám Raspberry a Octoprint s nějakou kamerou, jde to, ale zase není to úplně takové v úvozovkách blbůzdorné. No a počase zjistíte, že by to chtělo nějakého operátora 3D tisku, který by klidně mohl být zaměstnaný na plný úvazek. Což je na škole taky problém. Takže další krok, který jsme podstoupili společně tedy s firmou Vysoft a jejich řešením tiskovým původně to byla ještě B3D D green tiskárna, tak jsme se dostali trošičku dál. A to z toho důvodu, že tohle řešení je skutečně určené přímo do školy, do školního prostředí. Je to takováhle krabice, která má elektromagnetické zámky, takže když spustíte tisk, tak se do toho nikdo nedostane, nikdo to neotevře a můžete to používat právě v tom režimu 24-7. Na druhou stranu je tady i řada věcí, které by mohly být jinak a které třeba mě po zkušenostech z toho reprapu se až tak moc nezamlouvají. Poměrně malý tiskový objem, je to krychle o hraně 15 cm, není tam vyhřívaná podložka, takže tisknout se dá pouze z materiálu PLA a tím končíme. A ještě se mi nelíbí, že integrovaná kamera nesleduje průběh toho tisku, ale posílá vám jenom jednorázové fotografie. Co je super, je, že ta tiskárna je zapojená do spočítačové sítě jako síťové zařízení, takže vy můžete tisknout z libovolného počítače. Je tam třeba i poměrně hezká magnetická podložka, podobně jako to má třeba teďka průša. Ta tiskárna má ovládací panel. Dá se bez problému je ten disk spouštět, dají se použít i různé třeba čipy pro přihlašování, dá se to propojit s vašimi uživatelskými účty těch studentů. Takhle vypadá příprava dát, takže ten takzvaný software, kterému se říká slicer. Tady je nějaký model už rozřezaný, tady vidíme potom jednotlivé vrstvy, jak se to bude tisknout. Tohle je nějaký řez tedy, nějaká vrstva. A ja, vidíte, že to rozhraní je velice jednoduchého, nic, žádné složité nastavování. Vyberu si nějaký jeden profil a dám připravit a pak to odešlu k tisku. Jak jsem říkal, vlastně z libovolného počítače v síti. U tohohle softwaru Jednoznačně výhodou pro začátečníky je to přívětivé uživatelské rozhraní. Na druhou stranu, co není až tak úplně fajn, je, že tenhle ten software neupozorňuje na začátečnícké chyby, třeba když máte někde převislý předmět, jak byl ten medvěd s tou tlapou ve vzduchu, že vám neřekne, když tam nedáte podpory, tak se to nevytiskne. No a ještě, když potom jste pokročilejší uživatelé, tak byste chtěli přece jenom víc možností nastavení a to bylo naposledy v té verzi 1X, ale D-Control 2 už vlastně žádné pokročilé možnosti nastavení má, ale ne v té, v té, podobě, jak, si, jak bychom potřebovali. Třeba nedá se pohybovat s teplotou. No a poslední komponenta tohoto systému, takže vlastní hardware, tiskárna, pak software jako slicer. A pak je tu serverová část, kde se využívá softwaru SafeQ, možná ho znáte z managementu 2D tisku, tiskáren, kopírek, tak v něm je možnost vlastně přidat i ty 3D tiskárny, ty ID tiskárny, a máte všechny možnosti. Takže vidíte účty, vidíte, jakým způsobem. Ten uživatel protisknul to či ono, jaké modely tisknul. Všechno máte pod kontrolou, co máte kdy nakoupit, co vám dochází a podobně. Tak, mám tady také zase nějaké plusy, mínusy. Výborné jsou oblíbené položky. Vy, když si jednou připravíte něco k tisku, tak už to tam potom můžete mít v oblíbených a kdykoliv to vytisknete znovu. Jak už jsem říkal, sledujete náklady na tisk, můžete tisknout odkudkoliv. Částečně funguje i evidence cívek těch tiskových materiálů. To už jsem, o tom jsem také mluvil. Tak, takhle vypadá naše laboratoř 3D tisku že tady máme právě čtyři ty tiskárny ID plus nějaké další. Tady v této bedně je zavřený jeden koslominy, Tady je taková putovní tiskárna, kterou si žáci pučují a tady jsou ještě starší ty greeny. No a největší uplatnění samozřejmě 3D tisk našel v takových těch makers aktivitách žáků, protože žáci jako první začali být aktivní a začali, začali používat 3D tisk právě k tvorbě nejrůznějších věcí, počínaje nějakými těmi roboty a soutěžemi, až končí nějakými těmi, třeba těmi návrhy šperků a podobně. No a tím já se dostávám k záv závěru, už přetahuji, tak to vezmu rychle. Na závěr já jsem sem přidal pár námětů k zamyšlení. Takové dvě, dva scénáře v podstatě. První scénář je, že pořídí, pořizuju na školu jednu tiskárnu a myslím si, že změním teďka styl výuky nasazením 3D tisku. Z mých zkušeností to takhle nefunguje. Ta jedna 3D tiskárna je spíš skutečně takové to oťukávání si te, té technologie. A často mám to potvrzeno z několika různých škol, to dopadne přesně takhle, jak je to tady v těch budech vypsáno. Takže začne jeden aktivní nebo skupina aktivních učitelů, na ně se nabalí nějací žáci, nějakým způsobem se zpropaguje 3D tisk na škole, protože se pořídila tiskárna. Teď to najednou se začne používat, zjistí se, že ono to není úplně tak ideální a začnou problémy. No, ono je to moc pracné, dlouho to trvá, pořád to nefunguje, nemáme na to čas a, a další a další různé argumenty. No, a ono po nějaké době vlastně odpadne, odpadne většina pedagogů a zůstane ta, to původní jádro, které teda tu technologii dál využívá. Ale že by to nějak zásadně ovlivnilo to, jak 3D tisk, nebo že by, že by to zapojilo 3D tisk do výuky obecně, to se většinou nepodaří. Ale možná se míli, možná u vás to je přesně naopak. No a nebo. A nějakým způsobem nejdřív budeme plánovat jako taková ta celá zborovna. Tam to chce někoho teda, kdo, kdo tomu bude velet a asi by to měl být ředitel, že? A pro, opravdu to vezmeme jako plán. No, no, když si vzpomenete na různé ty interaktivní tabule a měřící systémy, odpovědní systémy a ty robotické hračky, jo, tak na velice málo školách se to Skutečně plánovalo jako napříč, napříč předměty, kde všude, kde všude budeme moct tyhle ty technologie využít a jak to navážeme jeden na druhého v tom kterém předmětu. To si myslím, že je zcela zásadní. No a takže to je první krok, že? ten plán. Pak budeme potřebovat zvládnout tu technologii 3D tisku, tam čím jednodušší to bude, tím lepší. A pak to určitě bude chtít nějakým způsobem se seznámit s využitím 3D tisku ve výuce jak, jak, jaksi obecně. Že? Různé takové ty nápady, náměty. Ale pak já učím především něco konkrétně. Takže ještě bych potřeboval nějaký vhled do toho konkrétního předmětu a třeba specifik 3D tisku v rámci těch předmětových projektů. S tím určitě, ať už člověk chce nebo nechce, tak se potká s tím s týmem, respektive s týmem, nebo s temem, je jedno, jak, jak hodně rozšířenou tu zkratku použijeme. A zjistíme většinou, že ta, ta, těch výukových materiálů je po internetu spousta a jsou často velice zajímavé, ale oni až tak úplně nesouzní s tím naším často jaksi typickým přístupem k výuce. A ono je to většinou hodně všechno o těch, o těch mezipředmětových vazbách a, a, jsme zase u toho stemu, že jo? Takže nemusíme dělat, nemusíme znovu vymýšlet kolo, ale často výsledek je ten, že zjistíme, že bychom teda měli změnit svůj přístup a dělat věci jinak, než jsme byli dosud zvyklí. No, pokud vás problematika 3D tisku zajímá a chtěli byste trošku více, tak jednak už jsem zval na to povídání o 3D modelování, ale také máme akreditovaných několik kurzů, takže bych vám je teď v závěru chtěl ještě nabídnout. Máme kurz 8-hodinový 3D tisk jako nástroj učitele. Pak specializovaný kurz 3D modelování a 3D tisk, to je 16-hodinový kurz. A pak 24-hodinový kurz stavba, provoz a udržba 3D tiskárny, kdy si s námi můžete postavit 3D tiskárnu a začít, začít s tím seznamováním s technologií 3D tisku prakticky. Tady pár obrázků právě z těch našich vzdělávacích. Akcí. No, a úplně na závěr bych chtěl poděkovat za spolupráci firmě ViceOff, ale také firmě Plasty Mladeč a Coolhousing, kteří nás podporují v rámci toho našeho časopisu e -moll. Vám všem děkuji za pozornost, a pokud máte nějaké dotazy, chcete diskutovat. Tak určitě můžeme, kdo ne, nebude utíkat na večeři, na autobus nebo na vlak, tak jsem tu ještě k dispozici. Určitě bych vám ještě dal odkaz na to video, které nám z toho poněkud vypadlo. To video, video najdete zde. To je takové povídání. Tam právě je něco i o těch tiskových materiálech. Je to deset, desetiminutové video z toho našeho centra technického vzdělávání. A ještě bych se podíval, jestli tady někdo posílal nějaké dotazy, a já jsem na to už potom nereagoval. Tak, prezentace, to už je tady odpovězeno. Ceny 3D tiskáren, to je strašně jaksi široké. Jo? Ono, když si budete kupovat stavebnici, tak skutečně můžete koupit stavebnici kolem 3000, ale potřebujete už určité know-how, abyste, abyste se v tom neutopili. Takže třeba, když byste si koupili stavebnici a teď byste chtěli, aby vám ji pomohl někdo postavit, tak můžete využít právě to naše centrum centrum technického vzdělávání, kde by se tohle to dalo domluvit, ale to by bylo jakoby z, vaší iniciativy mimo systém DVPP. Kdybyste chtěli certifikát, tak by to muselo být to, to, školení oficiální. Což je také možné a tam stavíme buď to takovou delta tiskárnu naši, molstok, anebo průša se teďka hodně staví. Takže to je také možné. A ta, třeba ten průša stojí zhruba 20 tisíc, ta stavebnice, sestavená ta tiskárna stojí 30 tisíc, ale je to prostě průša, no, průša originál. Uh, ceny, to jsme říkali. Ještě nějaký dotaz tu máme. Děkuji, děkuji za hodnocení webináře, pokud to vidíte jako přínosné, tak je to skvělé a těší mě to. B3D akademie je spoplatněná. Něco ano, něco ne. No, tam když se podíváte, tak tam jsou takzvané prémiové projekty a ty jsou vlastně spoplatněné, vy musíte být v síti těch jejich škol. Aspoň tak je to, jak si to pamatuji, nevím, jestli to nějak nezměnili, ta pravidla, ale bylo to tak. A pak tam jsou věci, takové třeba ty úvodní lekce, a ty jsou volně dostupné. Takže tam, když se přihlásíte, ten účet si můžete vytvořit zdarma, tak se dostanete k nějakému obsahu a můžete se podívat, jak jsou ty lekce postavené. Aplikace na, typ na aplikaci pro 3D skenování. To je otázka, jak, jak, to myslíte bez jakoby 3D skenru třeba jako mobilem? Jde to taky, třeba pomocí mobilů. Mám tip a řekl bych ho asi až, až v té, v, té, 3D modelovací v tom sezení, v tom, v tom webináři, protože já se přiznám, že si ty aplikace nepamatuju. Já musel bych hledat, ale takové tři, tři, aplikace tam máme vybrané a dá se s tou jednou se docela hezky dá experimentovat, ale samozřejmě není to ten klasický 3D skener, jaksi si jednoúčelové zařízení, které funguje úplně jinak. Tak, to je asi všechno, takže Jestli jsem něco zapomněl, přeskočil, tak se omlouvám. Mějte se všichni, kdo jste ještě až doteď zůstali hezky a třeba na tom dalším webináři. No, Dal někdy nashledanou. Hezký večer a mějte se nekovidově.